Tak, jako vždycky pozdě. Je to tam. Vypadá to, že to fakt čí. Je tu někdo? První fanoušek. Zdravím vás, přeju dobré ráno. Jako vždycky nestíhám, dneska mám takovou novou natáčecí metodu. Takže doufám, že jsem to dostal dobře. Takže si tady odběhnu a mrknu se. Jestli někdo kouká? Kouká 6 lidí, takže děkuju. Určitě tady zůstaňte, my jsme se budeme učit dřepy. Což je vlastně nejzákladnější snad cvik celé planety, celého vesmíru. Protože když ten děláte špatně, tak se vám pak žije, pohybuje a tak různě chodí špatně a tak dále. K tomu se dostaneme. Jmenuji se Honza Kaňůrek, tohle je živák nebo pohřevák, jest dělák. Každý den chodí epizody na očku a dneska máme stream a ten dřepy. Pokud by to zajímalo, tak příští týden se budeme zaobírat parkourem, základní techniky, stream a tak dále. Teď už teda k samotným dřepům, opět smrknu, jestli někdo kouká. Budu vám tady mávat rukou. Super, koukáte. 16 lidí, seřídím si to trošku. A myslím si, že není času na zbyt. Jsem rád, že jste se probudili a jdeme si vysvětlit techniku dřepů. Nejčastější chyby, co se třeba s čím se setkávám, že vlastně lidi ani třeba nedoporučují dělat dřepy, protože si myslí, že to škodí kloubům. Jak je potom ale možné, že někdo zvedne, nevím, 200 kg a víc, je vlastně fresh, jo? Takže nějaký systém tam bude a dneska se ho naučíme. Takže dřepy určitě doporučuji. A k tomu, aby to každý pochopil, tak si přinesu jednu pomůcku. Vydržte chvilku. Pochopil, jak ten dřep začíná a jak má vypadat. Opět si mrknu, jestli se díváte a jestli mám správně seřazenou kameru. Ano, 13 lidí. Tak jdeme na to. Myslím si, že možná mi to špatně slyšet, tak radši vám to povím tady. Taková základní chyba u toho dřepu je, že člověk, než začne dělat dřep, tak si myslí, že ten pohyb začíná v kolenou, že má pokrčit kolena, pak ale mu zůstanou například kulatá záda a vypadá to nějak takhle. Jenomže, když jdete na záchod, tak mu dáte co? Nejdřív jde zadek dozadu, znamená pánek, a to je přesně ten pohyb, kterým se má začínat dřep. Takže jdem si to ukázat. Dobrý záchod je šestý. Nohy je zatím zhruba na šestku na ven. A hůb dozadu. Rovně záda. Nahoru. Krásně. Řeku. Myslím, že jste to viděli. Zkuste mi tam napsat nějaký komentář, jestli jste to viděli. Já se teď mrknu na komentáře. Tak. 22 lidí. Tadadá. Tadadá. Jsem tady, nebojte. Jsem tady. Tady jsem. Dobré. Nikdo nic nepíše, nebo aspoň jsem tam nezaznamenal žádný komentář, takže děkuju, asi se vám to líbí.
Takže kdo se právě tak probudil, sledujete živák, nebuď dřeva, nejsi těla. Tento pořad se zaobírá hlavně, nebo věnuje se hlavně začátečníkům, aby když se začnete cvičit, tak abyste to dělali správně, abyste si toho neničili kolby, abyste správně jedli a tak dále. Můžete nás sledovat pondělí, když třeba čtvrtek, pátek, buď za minutu 8, nebo za minutu 9, anebo odpoledne za minutu 3 hodiny. A už to říkám správně, na Očko TV. A dneska máme stream, ten chodí v neděli 10.00. Příští téma bude parkour, základy parkouru. Tam taky potřebujeme dřep. Takže teď si rozebereme další věci u toho dřepu. Další chyba, u které jsem si všiml, která jako nastává, tak jsou vlastně ty záda. Že nevydržíte mít rovně a když začnete fulovat na ten hajzlík, tak stejně se vám ty záda spoletí. Vydukoval jsem, že nebo taková pomůcka jsou tady ty ramena, že někdo zbytečně ty ruce moc natáhne, tím se mu moc vytáhnu vlastně dopředu a udělám to hr. Takže doporučuji ramena, takhle každý snad krouží umíme, takže krouží, necháme tady vzadu dole a ruce natáhnu. Ale vidíte, ty ramena mi zůstaly vzadu, takže nejsem takhle, ale jsem takhle. A tím, že mám ty lopatky trošku víc u sebe a u dolů, tak už mi zůstanou krásně rovná záda. Takže znova, ukázka. A si musím přičíst ty rovny. A řeknu. Nejprve pár dozadu. Záda, hlava, rovně. Já myslím, že to každý chápe, že si ukážeme jednu další věc, kterou jsem nikdy nezkoušel. A je to šivák, takže vrchu se, jestli se někdo dívá, doufám, že se nikdo nedívá. O, pane bože, někdo se dívá, no nevadí, jdeme na to. Nevím, jestli to zvládnu, no, ale vyzkoušíme si to. Když mi to nepůjde, tak se aspoň zasměje. No. Odskočit do zrcadla. Možná to zvládnu. Možná taky ne. Někdo už možná tuší, čím mi slouží tady ta další pomůcká smeta. Ještě vydržte. Ještě tam někdo kouká? Ty bogo. Nevím, jestli to bude fungovat. Vypadá to, že to funguje. Kdo se právě probudil, sledujete pořád živá. Nebuď dřeva, kde jsi těla, když se učíme správnou techniku dřepu dneska. Takže samozřejmě rovná záda. Jako kdybyste spolupy pravítko, to většinou říkal, já jsem si k sobě přimontoval teďka smeta. Akorát tímhle možná nabourám do toho záchodu. Takže začátek dřepu, kde pánek dozadu, rovná záda a praktikuju dřep. Asi nevíte. Tady do místa, tak jo. Jo, funguje to.
jestli se někdo díval a jestli někoho zajímá, nebo jestli tohle někdo nepochopil, ale já myslím, že už máme všichni jasno a ode dneska budeme zhubovat úplně všichni. Opět jsem žádné komentáře nenašel, ale děkuju, že se díváte. Asi se vám to líbí, tak já doufám. Každopádně po skončení živého vysílání tam určitě nechte nějaký komentář. A teďka si teda ještě vysvětlíme další věc, což je, nebo připomeneme, už jsme se to učili, kam směřují vaše kolena. No. Protože jsem si nazval nějaký papír, každopádně. Tak tam jdou. Přední část vašich kliděl. Tak tam se můžu jít kolena. Znamená, když ty nohy, když to přežeru, ale tam je takhle daleko od sebe. Takhle daleko od sebe, tak ty kolena jdou tamhle. No. Je to trošku jako žabáře, ale není čím si přitom žádné kouky. No. Ideální stav, ale takhle. Jo. Kolena. Ty jdou tam. Tam špičky. Prsty od nohou. Ten sveták mi nedovolí, ten řek udělá špatně. Pánek začíná směr dozadu a i kdybych vlastně jako naučení chtěl něco zvednout ze země, tak najednou vidíte, že ta páteř je krásně prostě stabilní. Nevytvářím žádný zbytečný tlak. Ani na jeden svůj ploub. Nebo páteř, jo? Zvedat, používejte nohy, ale začínajte pohyb v pánvi, tak jako když couváte na záchod. Doufám, že pode dneška každý, kdo půjde na záchod, si na mě vzpomene a hezky tam udělá pár dřepů, vykoná potřebu a bude spokojeně zase dál. A zkrátka, já myslím, že líp to ukázat nešlo. Ještě nevím, kolik máme času, ale mrkněte na komentáře. Naposledy třeba nějaký najdu. Tadadá. Skvělá pomůcka. Konečně vím, jak dělat správně dřepy. Stella Klímová. Zdravíme Stelu Klímovou. Děkuji za komentář, Stelo Klímová. No tak já myslím, že tímhle to můžeme uzavřít. Ještě popřemýšlím, jestli mi tady něco napadne. Co se týká chodidel, tohle bude dost těžké vysvětlit ještě. Dejme tomu, že tohle je moje pravá a levá noha. A vy musíte používat tu klembu vaší nohy. Tady tuhle. To je ta, co je venku. Ta vnitřní, co je vevnitř. To znamená, tady máme palec. Tak když tam dáte váhu, tak se vám vlastně ta noha zvolí. Zkusím si vyzvuk ruku, samozřejmě šetrným způsobem, aniž bych si ničil páteř. No. Tady je docela hezká ta podrážka, takže vy při tom dřepu musíte využívat bod za palcem, za maličkem a patu. Vytvoří vám to takovýhle rohlík a na téhle straně se musíte naučit stát. Počkej, když budete stát tady vevnitř, jo, tady vevnitř, tak vám to zbortí kotník, kolena vám budou do X a začnou tam velké problémy, vlastně ty klouby začnou hodně trpět. Takže snažit se ten kotník srovnat, navážit se více tady na tu stranu, kolena mírně od sebe a
a pak už směřovat kolem tam špička a dělat dřeky. To si myslím, že jsou fakt už ty nejdůležitější věci, které jsme probrali. Ještě jednou vám zopakuju, zkusím si ho pod botu. Pak samozřejmě pište komentáře, sledujte ty vývojčko každý den, další témata, těším se na vás. A ještě máte teda chvilku, abyste mě tady pozorovali, jak jsem se tady krásně zamotal. Žádný problém, perfekce do záporu, tak jako to, že se každý dokáže perfekce do záporu, tak každý po dnešním videu dokáže dělat správně dřepy. Můžete si potom samozřejmě přidat váhu, je to stejný způsob, zkusím tady nějaké účinku. Samozřejmě i měříme ty důležitý. A my děkujeme Intersportu, což je náš partner pořadu. Zvrátinku. Jednoduché. Pokládám do ručníku. Vzal jsem boty, vysávám cokoliv. Jo. Mám rovná záda. Jo. A hrozně s tím souvisí i ta hlava. Proto jsem si tady přilepil, že když děláte ten dřep, tak při tom nemusíte nebo neměli byste zaklánět tu hlavu, takže ta hlava je krásná, rovná. Spláchnu a je to. Já myslím, že to je všechno. Děkuju vám za sledovanost. Doufám, že jste se teda poučili. Je vedro. Jak máte dělat správně? Řekli a jak si zalepit tričko, že to nejde ani sundat. Jsem se do toho ušel. Ustal jsem se do toho zapotil, ale myslím si, že mám splněno. Kdo nezvládne řeky ani podle tady té techniky, tak už fakt nevím, jak vám pomůžu. Každopádně ještě jednou děkuju za sledovanost. Přeji vám krásný den. Makejte na sobě a přemýšlejte o tom, co děláte, ať ty pohyby jsou správné, ať to vašemu tělu něco dá a ať se cítíte dobře. Jmenuji se Honza Kaňurek, vidíte mě každý den na očku nebo v neděli, kde jsem byla doma na očku Facebook streamu. Mějte se a hledejte, kam budu. No, do fitka, samozřejmě. A potom někde kvůli. Takže čau, loučím se s vámi a vypínám. Pa, pa, pa.